Naši drazí přátelé. Krásný večer. Krásný večer. Krásný den, krásné ráno, krásné poledne. Podle toho, kdy se na to video díváte, záleží jen zkrátka na tom, že vás chceme srdečně, co nejsrdečněji pozvat na koncerty Univerzum, které pořádám jaksi já a na kterých bude zpívat krásná, nádherná, jak jste si mohli všimnout, v nádherném outfitu vyzdobená Martička Jandová. Počkej, já jsem si myslela, že to nebudeme prozrazovat, že uděláme třeba jenom něco se chystá. Ne, ty jsi to prostě celý provalil. Ne, a hlavně já nevidím důvod, proč jakoby nemluvit jenom o těch reálných věcech, když vlastně vypadáme naprosto jako civilně. Že jo, viď? No ano, já takhle třeba běžně jako třeba skládám, nebo no si vařím čaj a tak. To je jasný. Já takhle chodím na plesy, třeba. Na plesy? Proč na plesy? Já třeba takhle jako běžně chodím venčit psa, kterýho nemám. Aha. A já takhle krmím své křečky. Ano, tak. No nic, chceme vám říct, že máme se rádi? Máme se moc rádi. Máme se rádi, ta ruka tady. Máme se moc rádi a proto jsme se rozhodli, že natočíme tohle roztomilé video, které vás pozve na naše koncerty společné. Přesně. Kde, jak vidíte, máme takovou jako zajímavou symbiozu, že si ve všem rozumíme, a to i ve stylu oblíkání. Samozřejmě 100%. Takže na data se podívejte, řekla bych, na Ondrových stránkách. Ano, www.ondrejbrzobatý.cz. Ne Gregor? Ne, ten tam ještě není. Aha, dobrý. Přijde, tak to je dobrá zpráva. A já to dám někam na Facebook nebo na Instagram, prostě na sociální sítě. A pak nás uvidíte. Například Hradec Králové. Ježiš, spolu Plzeň. České Budějovice. Karlovy Vary, ale tam ty nejseš. Zlín. Bratislava. Zkrátka prostě spoustu různých měst, kde je turné Univerzum. Takže když přijdete, tak uvidíte něco, co jste asi ještě nikdy neviděli. 100% ne. Budeme krásně oblečený, doufám, že budeme krásně ladit. Moc se na vás těšíme, protože bez vás to není ono. Tak nám to oslaďte, my vám to také osladíme. Ahoj. Čus. Čau.